V tomto videu budu předělávat Minecraft moba Vardena do reality. A to, co jsem vytvořil, bylo hodně šílené. Držte si klobouky a jdeme rozjet Photoshop. Na začátek jsem si udělal profesionální náčrtek, který vypadá takhle, protože myší na počítači moc kreslit neumím. Takže začnu hlavou. Na celé tělo Vardena použiju hodně různých zvířat a na hlavu si půjčím hlavu medvěda. Musel jsem se samozřejmě zbavit očí a čumáku, protože Varden je slepý a má jenom velkou tlamu. Změnil jsem barvu srsti od medvěda na takovou šedotyrkysovou. Začal jsem pracovat na tlamě od Vardena. Nakreslil jsem si hrubý obrys a tím se budu řídit. Na tlamu použiju krokodýla, který má zajímavou texturu a můžu tam nechat i malé zuby. Na vnitřek tlamy použiju fotku kočky, která asi právě zívá. Jak jsem dodělal detaily na tlamě od Vardena, tak přišel čas na další část hlavy, a to je paroží. Vzal jsem paroží od jelena, připojil jsem ho Vardenovi k hlavě a změnil jsem na něm odstín, ať pasuje k barvám Vardena. Na zbytek těla použiju zase hlavně medvěda, který se na to nejvíc hodí, protože medvěd je taky chlupatý, mohutný a žije v jeskyních. Našel jsem fotku sedícího medvěda a začal jsem z ní tvarovat hruď pro Vardena. Ze stejné fotky jsem vzal přední tlapy, které použiju na paže a asi i na nohy. Nahrubo jsem si z medvěda vymodeloval celé tělo pro Vardena. Potom jsem začal pracovat na pažích, abych je spojil s tělem a vypadali aspoň trochu realisticky. Varden má taky kus ramena bílý, takže jsem začátek paže změnil na bílou. Jak jsem dodělal jedno rameno, tak jsem ho skopíroval na druhou stranu, ať nemusím dělat celé rameno od začátku. Akorát druhé rameno bude v trochu jiné pozici. Chtěl bych, aby se třeba opíral o nějaký kámen. Přesunul jsem se na nohy, které jsem různě transformoval a snažil jsem se, aby to vypadalo, že bude jednou nohou vykročený dopředu. Varden má dole na nohách tři velké drápy a na to jsem použil kly od slona. Když jsem byl konečně spokojený s drápama na nohách, tak přišel čas na asi nejzajímavější a zároveň nejnáročnější část na Vardenovi. A to je střed těla, kde mu trčí žebra nebo zuby a pod ním je temná díra, ve které jsou nějací duchové nebo něco takového. Žebra udělám zase ze sloního klu. Na hrubo jsem si poskládal žebra tam, kde budou a nakreslil jsem si obrys otvoru.
Potom jsem jedno žebro po druhém transformoval tak, aby tam opticky pasovalo. Chtěl jsem docílit efektu, aby to vypadalo, že žebra vyrůstají z těla. Tak jsem konce žeber překreslil pár chlupy a přidal jsem na ně světla a stíny, aby to vypadalo, že zarůstají do těla. Napadlo mě, že žebra budou vypadat líp, když budou do špičky a nebudou končit do kulata. Takže jsem všechny zešpičatil a měl jsem pravdu. Po žebrech jsem se pustil do temného otvoru ve středu těla, ze kterého mají svítit jakési hlavy duchů. Našel jsem fotku lebky, která bude ideální na tyhle strašidelné duchy. Přidal jsem tam tři tyto lebky, které koukají ze středu těla a překryl jsem je různýma texturama a partiklama, které dodají atmosféru. Nakonec jsem ještě přidal pár žeber, nebo teď už to spíš vypadá jako zuby, nahoru a dolů. Tělo bylo hotové, ale ještě jsem musel dodělat parohy. Varden má rohy něčím porostlé a navíc modře září. Na to použiju list nějakého kapradí, který bude vyrůstat z různých míst na paroží a bude jasně svítit. Vardenovi už scházela jenom jeskyně. Vybral jsem ideální fotku a přidal jsem velký kámen na pravou stranu, o který se bude Varden opírat. Pohrál jsem si s barvama, atmosférou, přidal jsem spoustu partiklů, rozmazání pozadí a nakonec finální kamera RAW filter a Varden byl na světě. Takže tohle je art, jak by vypadal Varden ve skutečnosti. Na začátku jsem nevěděl, jestli z toho něco bude, protože jsem nic takového nikdy nedělal, ale nakonec jsem celkem spokojený. Kdyby to někoho zajímalo, tak mi to zabralo skoro 10 hodin. A pokud myslíte, že se mi to povedlo, tak dejte like a odběr a můžete mi napsat nějaký komentář. Díky, že jste se dívali.